Máš tam neutrál? Tak to nastartuj. Jo, to je ono. Tak. Tady odsud ujedeš kousek, zůstaneš stát touhle nohou na stupačce, tuhle půjde dolů. Ujedeš kousek, zůstaneš stát touhle nohou na stupačce, tahle půjde. Jo? Budeš si střídat nohy na zastavení. Prosím? Musíš z druhé strany, odsud tam. Proto je tady ta čára namalovaná, víš? Tak. Brzda, jedna noha dolů. Tak. Rozjezd, brzda, druhá noha dolů. Brzda, druhá noha. To je ono. Rozjezd. Brzda, druhá noha dolů. Tak a ještě jednu a udělej si kolečko. Perfektní. Další. Tak. Tohle nebylo dobrý. Musíš stát, žádný skákání, jo? Tak, to je ono. Taky to nebylo moc jistý. No, tak ještě jednou kolečko a zpátky, jo? Viděl jsi? Zopakovat. Tak, přesně, obě nohy na zemi, rozjezd. Nohy na stupačku, brzda, jedna dolů. Perfektní, rozjezd. Brzda, druhá dolů. To je ono. Rozjezd. Tak, ta motorka musí být v klidu. Jo? Žádný, že tu nohu budeš táhat po zemi. Zas to nebylo ono. Jo? Takže kolečko a znova. Další pán na holení. Obě nohy na zem. Tak. Rozjezd, nohy na stupačku, jedna noha. Rozjezd, obě na stupačku, druhá noha. Brzda, jedna noha. To je ono. Rozjezd. Druhá noha. Brzda, druhá noha. Tak, to je ono. To je vončo. Dobrý, dej si kolečko zpátky.